Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u třetího dílu ze hry Frostpunk z příběhu pádu Zimotína. Jak vidíte, všude tu mám nepropojené silnice a chaos. Čistý chaos, vyskočila nám tady nějaká upomínka. Malá rada, nebezpečí nemocí. Zóna tepla dosáhla až k jámě ve sněhu a těle se začínají rozkládat. Ve městě by se mohly začít šířit nebezpečné nemoci, měli bychom buď to jámo přemístit, nebo zónu tepla změnit. Zmenšit. Jo, to jsem řešil už na konci druhého dílu, že... Tady jsem jámu přesunul až semhle, ale čekám, než se postaví. A ona je tady. A tady vidíme, že tam je snesitelně. Což není vůbec dobrý. Takže zónu já tady přesunu na dvojku. Aby se stihlo tohleto jakoby... a předělat. Tady cestu máme. Tak. A. Tady máme tohleto, ale já jsem to chtěl přesunout blíž, protože mě se to tam jako velice nehodí. A s jídlem jsme tady zatím docela dobře. Takže budem muset trošku potom jenom tady poupravit nějak ty cesty. A teda, tady zruším ještě tyhle ty cesty. A tohle to je co? Chatr človců. To stavím? To stavím, proč takhle divně? Tohle bych taky rozbořil, ale nejprve budu muset postavit novou, aby to mohlo furt jet do kolečka. A to máme tadyhle tohle, takže tady to taky rozdělám. A jdem to pustit, ať se nám to tady odstraní. Tak. A hodíme sem tu dílnu blíž. Počkáme, až se postaví. Tak. Dáme tam techniky a tohleto rozrušíme zase pryč. Tak a můžeme postavit i tu druhou dílnu. No a dáme další výzkum. Samozřejmě tady už nějaká forma výzkumu probíhá, takže si tady jenom dáme nějaké jako další věci, které budou trošku boostovat ten náš profit. A teď hlavně musíme pomalu, ale jistě začít fungovat s nějakýma posuvníkama. Takže zde odsaď hodím silničku pěkně hezky takhle až dozadu. Tady jsme na tom nějak... bych to tady nějakým způsobem posunul, tohle je co? Ubikace, takže bychom tam dali nějakou větší budovu, aby jsme to tam měli napojený přesně. Tohle jsou teda ubikace a tady vzadu, až úplně dozadu, kam až to jde? Až sem, tak tady úplně dozadu začnu stavět zdroje, protože to nemám kam dát. Šup. Tak. Počkáme samozřejmě, až se to postaví. Tím, že jich je zatím fakt hodně, tak poměrně rychle makají, takže se to dá docela i jako použít, to použitelný. Tady nevím, co je, to bude asi sběrná stanice, jo. Tohle je co? Ocelárna, tak tam určitě budu muset napojit cestu dřív či později. Tak. Tohle je co? Uhelný buchar. Ten zatím teda asi nepotřebuje, aby jel, ale určitě do budoucna bude potřeba. Takže to tady samozřejmě taky napojíme nějakým způsobem. Tady to je chatr človců, to já pak přesunu, zatím tady spojím jenom sběrnou stanici. Tohle asi taky sběrná stanice, mám ji tam retardovaně postavenou, zatím neřešíme. Maják taky úplně retardovaně, ale zatím ho tu taky takhle nechám. Tohle je teda ta chartrč, tu provizorně taky zatím necháme tady, ale tohle bude muset připojit už natrvalo. Takže takto. Tak, toto je opět nějaká sběrná stanice, takže tu připojíme takhle. Samozřejmě do budoucna ji budeme rušit. Tady máme pilu, takže tu spojíme takhle nějak random. Tady máme taky nějaký random věci. Zde máme nemocnice. Tak. A k těm přesuneme taky cestu.
tady, jak to máme. Tady jsou asi jako malý domčeky, takže to asi nechám takhle, jenom tam trošku napojím efektivnější tu cestu, nebo takhle ta cesta nejde, takže obráceně. Takže takhle, dáme nějakou stěžení, která bude tady. Tak, tím pádem i ušetříme nějakým způsobem prostor. A samozřejmě do budoucna musíme zajistit i přísun dalších věcí. Tak, samozřejmě aplikujeme lidi. Takhle, takhle, takhle. Tady máme taky víceméně tyhle ty věci. Tohle asi budou zatím jenom, ty budu taky postupně rušit, přeskládat to celý tady budu. Tady to, co se vyrábí, ty vole, za monstrózní cesty. Tak, to bych dal asi zatím takhle, ať můžu jako aspoň nějaká část z nich bydlet zatím. Ale jak říkám, je to tady zatím dost retardovaně postavený, takže se snažím co nejvíce šetřit se všema těma cestama a těmahle těma věcma, protože to budu rušit postupně. Tak, a začneme s rušením těchhle z těch domečků. Máme jich tu kolik? Jo, ještě tyhle ty posunu. Takhle, zatím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Takže 13 jich musíme postavit. Zatím budeme stavět jenom ubikace. Tohle zrušíme, tam pak postavím něco jiného. To budeme muset nejdřív teda začít rušit. Ale můžeme začít tadyhle z těch stanů dělat ubikace, protože tady máme stany. A ty já bych tam asi reálně asi i nechal, protože tady se nám taky vejde nějakým způsobem nějaký domečky. Budeme to samozřejmě trošku zase upravovat, ale to nejdřív se musí tohleto vyčistit. Což bude asi chvíli trvat, tenhle ten domeček třeba zruším hned, ten je úplně retardovaně tady daný. A postavil bych teda jeden sem, cesta by tam být měla. Tak a zase to necháme trošku jet. Tak, krása. Co máme tady? Těžce nemocní podstoupí léčbu. Jo, jasně. Radikální léčba. Šupnem jí tam. New law. Tak já bych to asi propojil teda nějak sem a tady bude prostě takový místo, kde budou bydlet. To je asi reálně zatím asi nejlepší možnost, co s tím můžu nějakým způsobem dělat. Koukám, že jsme na tom docela blbě s ocelí. A tady máme domečky. Nějaký další věci. Tak, už nám to pomalu jistě jede. A budeme tady pomalu, ale jistě ničit tyhle ty věci. Můžeme postavit stany, zatím jsme na tom tepelně zase docela dobře. Ještě tady frkneme jeden stan, se tam krásně vejde. Tady taky se tam jeden vejde, nevím kolik jsem toho postavil. Tohle co, ubikace, jo, ta už se rozbouřuje. A tady to teda zničíme. A jdem to postavit. Tak, čeho máme hodně? Přídělů. Dobře, dáme to na příděly. Jo, nemám železo. Jo, dobře, dobře. Tady máme uhelný, ten já zatím dám jenom takhle. Tady nemakaj. To je asi nažrádlo tohle všecko. To nechám zatím takhle. Si myslím, že může zatím jet jenom na ten první dosah, že není potřeba, aby ani jel na ten druhý. Protože přece jenom teď jsme na tom docela dobře. Ty čekaj, poněvadž to nemají kam dát. Tak, kde máme maják? Tady. A jdem začít zkoumat. Půjdu asi sem nejprv. A budu muset postavit teda další úložiště. Na uhlí. Teď nám trošku zhorší se s nima. Takže já tady dám tu druhou úroveň, to by mělo stačit. Pro tyhle ty domečky už to nestačí, no. Takže zatím to asi vyřešíme tím, že tam pucnem ten uzel. Nejprv tady dám
Vylepšení účinnosti. Aha, nemůžu. Tak něco jiného. Tohle je levný, více průzkumníků, to můžeme taky využít. Co máme tady za problém? Hlas v troskách. Tak. Tadyhle ty trosky už víceméně odklízejí. Tady by měly jet nějakým způsobem všude zhruba. Vypadá to, že jo. Tady jim to dám taky. Ještě tu jsou nějaký trosky blízko. Jo, tohle už postavili. Moment, kde tam? Tady. Jak jsme na tom tady s teplem? Dobře, výborně. Přímo výborně, takže... Tohle zrušíme. Tak. Tohle už se postavilo, takže to dám na uhlí. Hned to budou moc kam dát. Můžu tady postavit další. A hned vedle bych postavil další. Aha, nemám dřevo. Už mám dřevo. Tak. Další na uhlí, ne na dřevo, na uhlí, tak. Dobroš. Tady to furt ještě nepostavili, proč? Co to je tohle? Sběrná stanice. Dobře. Tohle zruším, to tam nepotřebuju. Působit menší újmu, ano, to se bude hodit. Počkám na ten zákon, dám jim tam 24 pak. Zákon mimořádná směna podepsat. Tady máme tohle, dáme tam tu druhou směnu. Ano, jsou nespokojení, ale ono to za chvíli přejde. Část trosek odklizaná. Výborně, dám jim tady další věc, lehčí saně, ať jsou trošku rychlejší. Můžeme dát ty další průzkumníky, který pošleme sem. Tady máme nějaký nemocnýho. Počkej, tak tohohle nemocnýho propustíme. A hodíme tam jinýho. Jsi se tam hodil nějaký nemocný? A tady jsou všichni jako nemocný. Léčí se, léčí se, léčí se. Jde do práce, léčí se, pracuje. Léčí se, léčí se, léčí se. Já tam doslova triliardu dělníků a pracují prostě jenom ty, který jako pracovat úplně nemůžou. To není moc logický. Jakože. Tak, čeho máme hodně? Uhlí, takže dáme tady na uhlí, ono určitě bude postupně potřeba. Tak, a začneme tady vytápět tyhle ty věci, takže... Takhle... Takhle... Asi takhle a takhle zatím. Uvidíme, jak nám to tam bude dosahovat. Tak, mají jenom ten první. Tak jak to vypadá? Jo, hele, úplně super, můžeme dát tu první úroveň. Ta bude stačit. Tak. A zase trošku postavíme tady domečky. V místech, kde to samozřejmě je možné. Tady to je co? Jo, to je ta... Tadle ta věc. Krindy pindy. Co je vůbec to? Jo, to jsou lékařské stanice. Tohle už budou asi domečky. Tady jsou ještě nějaký jako... věci, které můžou rozebrat. Tak je rozeberem, to nám zase trošku uvolní místo. Tady taky bydlej, tady je pila. Jo. Takže tadyhle to rozčupujeme. Takhle, takhle. Tak, to je co za problém? A, malý přeživší, pane Vitáli, jsme to dítě z rozvaliny, jedním přeživším ze své rodiny, je těžce raněný, nemocný. Budeme muset vyrobit nemocnici. Tak, tady dáme takhle ubikace. A posuneme samozřejmě tu cestičku takhle.
a tady ji zase zrušíme, protože tam zase není třeba. A tady to jenom napojím. To budu postupně taky rušit, závislí to potom na tom, jak rychle zruší tam ty věci. První amputace, ano, určitě, to budu muset udělat potom. Ale to počká. Tak, prozkoumáme nový orientační bod, který je nám teda k prdu a jdou sem. Tak, máme 101 bez ubytování. A tady už můžeme nějaký domeček dát. A jak jsme na tom ještě s teplem? Jo, tady teplo není, tak já tam frknu ten takhle. A tady ještě narovnám tu cestu. Aha, nemůžu, protože tohle je co? Ocelové ruiny. Dobře. Máme tohle rozestavět, ocelové ruiny. Tohle tady už makaj. Jsou taky nějaký ruiny. Trošku mákněte. Tady nemůžou pracovat, protože nemají žrádlo, jasné. Tohle to nepotřebuju tady mít určitě. To je tady úplně govnu. Postavím bojovou arenu někde sem, nějak účinnějš. Hele, takže tohle to rozeberem. Tak a hodíme tam arenu. Tak. Dí. Tady to zatím napojím. Nebo tady udělám nějaký nový sektor. Bych ten sektor spíš chtěl jako táhnout takhle jako podsaď. A tady by zase byla ta industriální zóna. Vždycky je lepší, když je to takhle nějakým způsobem rozdělený, protože oni pak nevědí, co mají dělat dřív. Tak, tady bych asi začal teda dělat něco s jídlem, protože to určitě bude třeba. Tak, to trošku zrychlíme. Tak, hodíme tam... Aha, nemám ty dělníky. Tak počkej, vemem někde. Někde odeberem dělníky, tady někam jsem je frkl. Tady. Je 8. To je nic moc, ale dejme tomu, tady byla někde ta sběrná stanice. Tam dám děti. A sem dám dělníky, tak. Tak, tady začneme teda tahat tu další část, takže tu pilu potom odstraním a dám ji někam sem, protože tady je taky docela dobrý zdroj. Jak jsme na to máme... Vrták, máme vrták. Tak tady frknem vrták. Hned si ulehčíme trochu práce. Protože vrták je účinnější. Ano, spotřebovali jsme parní jádro. A poslední dreadnought. Tohle jsme četli teda, takže to už číst nebudu. Ale je to reálně docela pěkný. Jediný, jak jsme nerozebrali. Potřebuje opravit a vše užitečné jsme z něj odnesli nějaké v pořádku. A co s ním teda dělali? To nechápu. Teď jsem zmatený. Nevadí. Tady jsou dvě nezběrný. Jo, tohle to pročtuje, toto nepotřebuje být zatím. Zrychlíme, tohle to trochu jede. Oceláru máme tady, ne? Jo, já tady mám taky ten... Taky tam je strašně špatně strategicky daný. Trošku přijdu na nějaký uhlí. Tak, přišla nám větší teplota. Reálně mě jede furt na tu první, takže zatím je to docela dobrý. Dáme tady nový zákon o polívce. A tady mají... Já jsem chtěl dát tu prodlouženou směnu, no. Teď tam bych musel dát 24, se mě nechce. Tak, tady jim dám... Počkej, tady můžou pracovat děti? Aha, já mám tady dětská práce. Danu. Ale to jako nechci úplně dělat. Jako pár jich tam dám teď, ale se mě moc nelíbí tohle. Spíš jsem radši, když pracuju v těch jako sběrných stanicích, kde prostě ta práce není tak náročná. Nemají tam takový riziko zranění. Je to pro ně celkově jakoby jednodušší. Tohle jsem nechtěl vůbec. Jsem si ani neuvědomil, že tam ten zákon už dali. Už tam bylo spousta zákonů ještě než jsme to vlastně otevřeli a je vidět, že teda tady se s tím jako úplně nestrali, no.
No, to jsem neměl udělat, počkej. A ne, nech to tam zatím. Tam jsou zatím jako ubikace, to tam nechám. No, nestěžuj si furt, ty vole, tak si utáhneš v opasek, ty vole, a budeš mít moc co žrát i druhý den, takhle bys nemohl už nic žrát druhý den, si nestěžuj, ty vole, s tímhle mě serete úplně neuvěřitelně. Lidi, hej, zpamatujte se. Nějaká cena taky za přežití musí být. Jinak by už jste nežili, ty vole. Tohle co? Jo, ok. Tohle ještě rozeberu. Je potřebuji rozebrat všechny ty věci, které jsou okolo. Tady to jede hrozně pomalu, ty vole. Ale co to je to? Jo, to je ten uhelný tento, co jsem tam strčil, takže tady... Tady můžu dát další ubikaci. Tady to pak taky zmizne a budu tam moct dát taky další ubikaci. Já jsem tam dal domy místo ubikací. To je jedno. Už je tam dům, no tak co s tím. Tak jo. Jo, takhle. Tady bude taky. A tady zatím ne. Uvidíme, zase nám to trošku zmenší ten počet lidí. Tady to zase porozebírám. Že tady to jako reálně vůbec nepotřebuju. Super, napíču tady tohleto. Vůbec jako absolutně to tu nepotřebuju mít. Tak. Už tady rozebrali další ruiny. Možná tady nějaký. Vypadá to, že ne. A tady můžem tohleto narvat. Už to je celé jako dobrý. Akorát nevím, jestli tam dosahuje teplo, ale asi jo. Tady budu moc dát. Už taky rozebrali. Pecka. Koukám, že jsme na tom hrozně dobře ze dřevem, takže tuhle stupilu už budu moc odstranit. A konečně dali tohle, takže já můžu tady vylepšení zdravotnického zařízení. To bude taky víceméně hned, méně amputací. Pecka. Tak tohle prozkoumáme, moc toho nezbývá. Ve spěchu při schánění oceli pro stavbu jsme zde nechali nějaké méně dostupné věci. Sněhová duna, jdem sem. Tak, budeme muset tady hodit teda další zdroje. Máme hodně dřeva, že jsme na tom docela dobře se dřevem, což je jako fajn. Na jednu stranu. Tak. Tohle to rozebírá je poměrně dobře. Ještě tohle teda. Čekaj. Tak. U úpatí útesu jsou hluboko pod sněhem a ledem vidět nějaké tmavé tvary. Záhadný nález. Je zde pohřbeno několik obřích beden. Vypadají přesně jako ty, které jsme používali k ochraně parních jader při transportu. Vykopeme je. Jednoparní jádro. To není moc. To není moc. Jdem sem. Zamrzlý rybník. Tam by možná mohl být zdroj jídla. Tady už nic není, nebo proč to nemají? Nemají to kam dát, nemají to kam dát, jasně. Už se na tom pracuje. Tohle jsem chtěl. Tak, šupnem tam nemocnici, budeme ji potřebovat. Ještě něco jsem chtěl. Nevím co. Můžeme postavit uhelný, tady jsou dokonce 3 místa na uhelný důl, což je jako docela dobrý. Tady můžeme dát... Kde to je tady? To můžu dát sem, ne? Proč mě to tady ukazuje, že to tam můžu dát, ale reálně to tam dát nemůžu? Jsem jako zmatený z toho. Tak počkej, já tohle... Ne, to by do toho zasahovalo, vidíš, já to tam nemůžu dát, to je smysl. Nevím, je tady ještě nějaký místo jinde? No, tady jsou prostě 2 vedle sebe. Ale já je tam nemůžu dát. Neplatné místo jako neplatná lokace. Takže já tady mám jenom jednu tu předsunutou základnu nebo je... Zmatený. No, tady dřevo. Můžu dát vůbec ten velký? Ne, nemám ten velký. Musel vyzkoumat ten velký, to velký skladiště. OK, potřebuji postavit ještě 3 domečky.
Vidím tři domečky, kam je frknem. Hele, tady teď můžeme, jak tu není ta pila. Tak. Tady je takový místo, který nedělá nic, ale tak to nevadí. To už řešit nebudu, to bych zase musel všecko rozebírat. Což se mě zase úplně nechce. Tak, teplo by tam být mělo. Jo, teplo tam je. Takže super. A da. Dobře. Tak, můžeme začít s těma dalšíma věcma, ale já jsem chtěl ten druhý zákon o prodloužených směnách. Protože to se hrozně vyplatí. No, vzhledem k naší situaci, přesně tak, přesně tak. Nový orientační bod, nebudu číst nový orientační bod, ty vole, to je furt to samý. Zřetelný bod v krajině, opět orientační bod, zmrzlej rybník, tady je nějaká další věc. Jdem tam. Tady má jenom nějakou 80% účinnost. Tam nějak, jsou nějaký nemocní tady. A nemocnice se teprve dělá, že? Jo. Ale to my vyřešíme tím, že sem hodíme další směny. Tak. Máte tady dokonce i příjemně, takže trošku mákněte, protože to je dost důležité a dost podstatné na to, aby jsme tady tu situaci zvládli. Tak, já tady postavím hentu věc další. Tohle už vyčerpalo svoje zásoby, takže to můžeme rozestavět. Hentu můžeme dát další. A hentu můžeme dát další. Tak. Ještě bych dal sem jednu. Tady taky úplně se to docela hodí. A postavím tady další ty chatrče, co jsem chtěl. Tak. Hned to samozřejmě malinko zrychlí ten náš posun. A koukám, že tady opět zničili tohle, takže sem opět můžu tady šoupnout další domeček, což je velmi fajn. A tohle konečně buď... Ne, to taky nemůžu ještě posunout, páči tu ještě tohle. OK, tak ještě chvíli ne. Každopádně to znamená, že to tady zase zruší další domeček, což znamená, že můžu tenhle ten rozebrat. Tady samozřejmě můžu dát lidi na práci. Tak. Hned to samozřejmě vypadá lépe. Nějaká tahle ta pracovní situace, tady to koukám, už konečně jako postavili, takže já to tady můžu konečně narovnat. Ne? Nemůžu? OK, tak počkej. A tady to asi nevadí, že je takhle debilně. Tady bych mohl postavit potom ještě jeden, kdybych to tady trošku posunul. A když tohle to zruším, když tak bych to pak zase dal jinam. Konečně můžeme postavit i tu nemocnici, což je docela veliká budova. Ale chci, aby byla blízko. Jo, tady to dát nejde, co? Tam je ten takhle ten debilní výklenek. Teda, že bych postavil ještě jednu dílnu. To se sem jako takhle docela dobře vejde. A teoreticky sem by se mohla vejít. Ne, nevejde. Tak tam dáme tu nemocnici, no. Tak tam dáme tu nemocnici takhle. Tak. Když tak pak s tím ještě trošku zahejbu tadyhle s těma věcma, ale ono je to pak už docela složitý s tím hejbat. Když už je tu nějaká jako další práce navíc. Tak, tady koukám, bude nutný to železo. Dám jim tady tu druhou směnu. Tu delší. A postavil bych druhou ocelárnu, která je zde, ale tu nejdřív musí tuhle tu rozebrat. Takže tady bude pracovat trošku intenzivnějiš. A skončila nám časomíra. Já teda tady hodím ještě takhle ten jeden výzkum a mezi tím se s váma rozloučím. Většina trosek odklizená a to je velmi satisfying tohle vědět. To jsem velmi rád. Tady teda tohle můžeme taky rozebrat, to je super. Takže milí přátelé, posluchači, diváci, nevím jak mám vám furt říkat, protože to je furt to samý, vyděšený pacient, klasika.
Takže dámy a pánové, mějte se krásně, skládejte básně a my se uvidíme u čtvrtýho dílu. Zatím čau.